Čaute, čaute, vítám vás do nového videjka z Assassin's Creed 3. Jak si můžete všimnout, tak jsem na tom místě, kde jsme skončili minulou epizodu. A my se vrátíme dneska do našeho Animusu. And time is running out. I'll make the trip. What about Cross? Everything's going to be fine. I'll be back soon. Ready when you are, Desmond. Winter approaches. The air is still and sharp with grim expectation. The others sense it too and go about their work with uncommon urgency. I would like to help them. But more pressing matters now demand my attention. The Templars have targeted George Washington directly, and will not rest until he is dead. I had hoped to shield him from this knowledge, but Thomas Hickey ended any hope I had of staying silent. And so I have resolved to share everything I know of the Templars and their plots, of who I really am. Achilles finds fault in this, and we argue every day. But there is simply too much now at stake to maintain restraint. Don't do this, Connor! Then what would you propose we do? Sit and watch while the Templars take control? We are sworn to stop them, or have you forgotten? Assassins are meant to be quiet, precise. We do not go announcing conspiracies from the rooftops to all who pass by. Who are you to lecture anyone? You locked yourself away in this crumbling heap and gave up on the Brotherhood entirely. Since the day I arrived, you've done nothing but discourage me. And on the rare occasions you've chosen to help, you've done so little, you may as well have done nothing at all. How dare you! Then tell me, on whose watch did the Brotherhood falter? Whose inaction allowed the Templar Order to grow so large that it now controls an entire nation? If I sought to dissuade you, it was because you knew nothing. If I was reluctant to contribute, it was because you were naive. 1,000 times you would have died and taken God knows how many with you. Let me tell you something, Connor. Life is not a fairy tale, and there are no happy endings. No. Not when men like you are left in charge. In your haste to save the world, boy, take care you don't destroy it. Ha! OK, tak tohle bylo jakože celkem hustý, jak se tady hádali Connor a Achilles. Tože jakože mě celkem mrzí, jo, ale... WTF, kde, na jaký mapě jsme to zase? A my jsme... To máme dojet až sem? Co vám hrabe? Co je tady vůbec? Hlavní mise. No jasně no, ale nemůžeme se tam dostat nějak rychleji? Asi ne, co? Počkej, jak to, že tady? Aha, počkej, to je ten Devonport. Jo, usedlost, ok. Jmenuje se to usedlost. Jak jinak. Ok, takže si uděláme menší výlet sem, no. Jak to vypadá? Já se maximálně dostanu sem a od tady tuť už pojedeme, no. Rychlé cestování, bum, easy, cheesy, jak dva špízy. A jo. A je to možná střihnu, anebo dám timelapse menší, kvůli tomu, že to je dost daleko a nechce se mi mluvit, když je to dost jakože daleko. Jakož by jsem neviděl už co dál, jakože nevěděl by jsem jak dá už kecat. Takže tak no. Takže já si to nechám, až budeme u té mise. Tak jsme dorazili sem do Forge Valley, nebo jak se to tady jmenuje. A můžeme jít teda na tuhle misi, no. Uvidíme, co nás tady bude čekat. Chybějící zásoby, jo. Aha. Tak to bude tady ta mise, že jo? Commander. Connor. Any word on Lee? Not yet. My apologies. I've been distracted. Supply caravans meant for the camp have gone missing. I suspect treachery. A traitor named Benjamin Church
recently released from prison, has vanished as well. The two events are surely related. What was his crime? He was caught sending letters to the Loyalists, detailing our troop strength. He claimed it was a scare tactic, that we might avoid war. A poor lie. I will find Church for you. Why? What reason have you to help? Does it matter? As you wish. We've received reports of trouble along the southern road. Might be he's responsible. I suggest you begin your search there. Provedu, pane, teda generále, jenom musím zavolat mýho koně. Já jsem tě nechtěl. Jakože fakt, teď se tady budeme prát všichni jak malí děcka, to nemyslíte vážně, že jo? Tak ty dostaneš přespíčku, půjdeš jako další, ty taky, kdo další hoší, tak ty, ahoj, a ještě ty, že jo? No. A už nikdo neutočte na mě, prosím vás. Já jsem si chtěl zavolat koně, ale bohužel mi to nějak nevyšlo. Aha, tak tudy to asi nepůjde, jak vidím. Půjde to tudy? Tak něco, no tak. Já to asi udělám takto, no. Kde máme koně na... A ne, na vnádu jsem nechtěl, já jsem chtěl píšťaka pro koně. Aby jsem si ho mohl přivolat. Kdykoliv se mi zachce a... A on se tam bugl. Takže další asi... No to je pěkně naovno, když se tam bugl. Já jsem myslel, ach jo. Teď ho můžu zavolat? A jo, tady je. Tak, pojď sem. Jo, jsem myslel, že se nemůžu na něho nasednout, jo, ale... Jak tam jenom stál, víš co? Musel jsem dát space, aby nasedl na to koně. Ou. Oh. Jež... Honore, no tak, nebo ty koni. Nej, to tak těžký, a počkej, my jsme měli jít asi doleškem. Jakož... A no tak, však je to menší kámen, ty se bojíš skočit nebo co, ty vole. Ah. To je kokos tady to. Stejně jako já. 90 metrů, zajímal by mě, co bude tady. Kostel? Menší kaplička? Oh, bojím se, aby mě... Co to byl za lak? Hnusnej lak, pěkný. Tam zase. Co to je? Last. Father. Connor. Any last words? Wait. A poor choice. Come to check up on Church? Make sure he'd stolen enough for your British brothers? Benjamin Church is no brother of mine. No more than the Redcoats or their idiot king. Oh, I expected naivete, but this... The Templars do not fight for the crown. We seek the same as you, boy. Freedom, justice, independence. But... Hmm? But what? Johnson, Pitcairn, Hickey. They sought to steal land, to sack towns, to murder George Washington. Johnson sought to own the land. That we might keep it safe. Pitcairn aimed to encourage diplomacy, which you cocked up thoroughly enough to start a goddamn war. And Hickey? George Washington is a wretched leader. He's lost nearly every battle in which he's taken part. The man's racked with uncertainty and insecurity. Only look at Valley Forge to know my words are true. We're all better off without him. Look, much as I'd love to spar with you, Benjamin Church's mouth is as big as his ego. You clearly want the supplies he's stolen. I want him punished. Our interests are aligned. What do you propose? A truce. Perhaps... Perhaps some time together might do us good. You are my son, after all, and might still be saved from your ignorance.
I can kill you now, if you prefer. Excellent. Shall we be off? Do you even know where Benjamin Church has gone? I'm afraid not. I'd hoped to ambush him when he or one of his men returned here. It seems I'm too late. They've come and cleared the place out. I may be able to track him. Jak se na něj podívá jeho otec, ne? Ty vole, takový. A jak ho vystupuješ, jakože? Ale jakože, Haven umí taky stopovat, ne? Co? Co tady dělají ty vojáčci, hoši? Vypadně to tu, jinak vám natrhnu varlata. Ty nemůžeš, co? Ty spadneš. What the fuck? Jak potom může líst? Když jsem hrál za něho, tak on spadl hned. Ten trouba. A nemůže skákat, co? A potom, hehehe. To je bílek jeden. Tak aspoň, že tak, no. Ale... What the fuck? Tady na zemi by měly být nějaké věci. Tak ne věci, ale... Oh, sorry. Nic jste neviděli. Necháte ho být, vy chuligáni? Tak vy tady chcete bojovat, co? Tak jo, tak typuješ ke dnu. Tak pojď. Tak, jeden. Tak pojď. Chcej mi ho, au. Co bylo? Šmejde, nech mi ho otce na pokoji. Oh. Hej, to si je čekal, co? Hej, já jsem dobrý učitele, kapa. Ale ty triky jsou stejný, no. Jako u Hejfma. Heitmana. Snow has obscured the tracks. Je zakrásný. O, hele, kdo pak to tady je? Kdo pak to tady máme? Going to freeze to death if I don't get this fixed. Are you Ben Church's man? Well played. Výborně. Asi je, ale držeňte. Mám dohnat. Tak jo, tak pojď sem. Nikam neutečeš, pojď sem. Už tě skoro mám! Ej! Oh. Za 21 sekund? Oho. It's not wise to run. What do you want? Where is Benjamin Church? I don't know. We was riding for a camp just north of here. It's where we'd normally unload the cargo. Maybe you'll find him there. Enough of that. You did not have to kill him. Let's not waste time with all this pointless banter. Go catch up with the rest of Church's men. Infiltrate that camp of theirs and see what you can discover. And what about you? Never you mind. Just do as I ask. O to se nemám starat, jo? Hlavně, že jsi mu odjebal jeho hlavu chudákovi, vole. Ty vole, hejpme, to jsem o tebe čekal, no, ale tak... Jaký otec, takový syn už to asi není, hele. A je, pro následování, no, tak... Neskrývejte se ve voze. To by bylo to nejlehčí, co by jsem tady mohl udělat. Já se bojím, aby mě neuviděli. To bude trošku těžší. Teda, aspoň... OK, toho jsem nějak nevypočítal si. Tak počkej, oškrtíme tady toho týpka a pojďme dál. Ne, dělej konore! Oh. To bylo jaký štěstí toto. Oh. What the fuck, jak se tam zjevil ten druhý, jak tam byl jenom jeden? Kámo, já jsem zkoumal do toho vozíku tam dozadu, já to jebu. Jakože, what? Je to pěkně. Tak glitchovaný ty malé toto. Ok, chápu, že to je hra z roku 2012, jo, takhle, že se tady všechno glitchuje, nebo prostě, že se to zdvojnásobuje, to není fair, ale... Ale, kašlu na to, jdu se schovat tam. Je mi jedno, že splníme ten hlavní bod, teda vedlejší bod téhle mise, jakož máme už jednu. Dám Miku až ví to. A hladověj. Jediný, co musí udělat, je vys... Co? Vy něco?
Aha, tady byly dva, ok, takže se to neglitchlo, já jsem jenom pitomec. Ah, ty stromy jsou tady na ovno kvůli tomu, takže asi tak, no. Jakož sami jste viděli, že sám spadl od sebe a vůbec jsem nedával ani Ečko. Moc nečím, kámo, jinak tě zabiju. Vole, kolik vás tu je? Vole, to by mě něco zajímalo, tam byly tři, tady je čtvrtej, tady je pátej a... Pátej a ještě tady někde by měl být jeden, ne? Nepozorovaně zabijte stráže tábora, ok. 0 ze 3, Nepozorovaně. Tak na to, abych si dal bacha, ale. Já musím přilákat nějak tady to šuli, na co zatím. Aha. Jo, my je musíme poslouchat, jasně. Tady to je celkem jakože trošičku nudná mise, když nepočítám, že musíme tady jen pronásledovat tyhle ty týpky. To tak vezmu. Pozorovaně zabít někoho, ok, takže máme jedno. Oh. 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 Tak to bylo těsné. Toto. Tak to bylo dost těsné, hele. Nechci vám kecat do toho. Ale. Ale what the f? On byl zatím a najednou. To nechápu, hoší. A my je máme zabít nepozorovaně, takže jsem ho mohl v klidu jakože odebat net a asi tak, když jsem vyšel z toho, takže asi, nechcete i další? Ale what? Jak se tam dostal, ty vole? Já nevím, co je s tím, ty vole. Najednou tam je, najednou tam není, ty vole. Ubisoft, do piče. Ten váš Envil Engine je pěkně na hovno. Takhle vám to povím. Ale. Mohli byste kecat, že jo? Je docela vtipný, jak si jdu za nima pomaličku a v klidu. A ještě si mě ani nevšimli. A čau kámo, tebe si vezmu. Do pekla. kapa. Tak. Já si vezmu tady toho typka. Jo, Konore. To bylo jako fous toto. Pojď se. Máme ho. Ne. Ty kokos. To bylo jaké štěstí toto. Fuuu. On dodal? OK. Tak jo, vezmeme si tady toho typka. Tak. Easy. Oh. Dělej kam. Jdi do toho, Konore. Kámo. Jak jsem se poseral? To by si nevěřil, hele. Jsem myslel, že to nedáme, tuhle misi. Ah, sláva. He was creeping around the camp, all suspicious like. Must be a Yank spy. Nah, he's something. To nebude, tenhle je jiný. Je to taky. Haytham. Church told me all about you, and you should know better than this. You're not really in a position to be making threats, are ya? Jak kouká jenom. Zatím ne. Zatím ne, hele. Tak co uděláš, chlape? Se ti to nějak nevyplatilo, hele. O, kam jdete už? Já jsem tady. Pojďte po mně. Nechte mi ho, otce. Vyšmej. O. Ne. Tak. O, oh, tak pojďte hoši, já se tady všechny pozabím v klidu. Tak, ty půjdeš down a ještě,
Někdo z vás tady půjde down, že jo, jak to vidím? No jasně, musím asi jenom podkopnout všechny. O, oh, co uděláš, kámo, huh? Co uděláš? Asi hovno. Bam! Easy. OK. Tak to bylo hodně lepší, než jakože pronásledovat někoho. Tohle se mi líbilo, jak jsem tady všechny povraždil. A Have mu utekl, že jakože je fajn, když otec uteče a syn to dodělá za něho, že jo. A ne, OK. OK, takže já vám děkuji, že jste se podívali na dnešní video, když tak nezapomeňte zanechat like, či komentář, či odběr a my se uvidíme u dalšího videjka. Čaute.